200. A bude horizont středem. Do horizontu. A 50. Brzda, brzda. Popravu do levé. 8, 9. A do 200. 200. A brzda, brzda. Po levu. Pravá 9. Středem čistě vykruž. Čistě středem vykruž. 200. 200. A levá jedna středem, levá jedna středem a váže, levá dva, dva, tři, full, dva, dva, tři, full, 50 a levá 4, 3, kope. A do pravé 8, 8 vykruž, do pravé 8, 8 vykruž. A rozbalí vlásenkou středem, rozbalí vlásenkou středem a bude levá 3, 3, 3 a řeš pravá, 3 na patník a brzda, brzda na dvě, levá 9. Pravá 3 dlouhá. A rozbalí 200. Rozbalí 200, pravá 2 kat. Pravá 2 kat. Do levé 1 středem. A brzda, brzda, levá 6, do pravé 8. 8, pravá 8, 8. A rozbalí pravou 2. A řeš levou 2 a 100, levá 1 full, levá 1 full a rozbalí 200 a bude pravá 2 dlouhá full a 200 popravu a brzda, brzda, levá 6, 8, 10, levá 6, 8, 10. A řeš pravou 2 a rozbalí 100 po levu. A do levé jedna nekonečné a rozbalí 200 středem a na horizonty jedna po levu a 200 a do pravé 4, 6, 6 šoto, 6, 6 šoto a horizont středem, brzda levá 6, 7, pozor bordel, do pravé 6 velký kat, pravé 6 velký kat, rozbalí, levá 2, 3, 4 full, levá 2, 3, 4, full a řeš pravá 2, 2, 3, 4, full. Tak řeš pravá 2, středem a probrzdi, pravou 3, pravá 2, středem, probrzdi, pravou 3, do rozbalí levá 2, 3, kat a rozbalí 500, levá 2, 3, kat, rozbalí 500 a do levé 3, kat a velké brzdy, 50, levá 6, 8. A otevře pravá 2 full, pravá 2 full, 200 a pravá 4, 4, 4 komprese, vykruž, 4, 4 komprese, vykruž a do pravé 4 stín a rozbalí 200 vlásenkou, rozbalí 200 vlásenkou a do brzda levá 8, 9, kouže, čistě, bordel, úzko. A do pravé 6, do pravé 6, řeš levou 1, pravá 6, řeš levou 1 a pozor, šo to bude zase. A řeš pravou 4 a rozbalí pravá 6 kat málo, pravá 6 kat málo. Do levé 5 a horizont, levá 5 a horizont hned pravá 2, 6, 7 komprese, 50, brzda, brzda, hupy, hupy, levá 8, 9, šo to. Pozor, šoto. Tu je ta dvojková. Ano, pravá 6. Pravá 6. Vidu, pravá 6. Rozbalí. Pravou 3 řeš. Levou 3. Levá 3. A řeš pravá 3. A do levé 2. A rozbalí 100 vlásenkou středem. Do brzda levá 5. Do brzda levá 5. A řeš pravá 5. Řeš pravá 5. A hned brzda, brzda levá 8, 8. Brzda, brzda levá 8, 8. Bordel. Rozbalí, rozbalí pravá 2, popravu kat řeš, levou 2 a řeš pravou 2 ne a do levé 2, do levé 2 rozbalí 200 vlásenkou a do levé 3, teď bude do levé 3 a rozbalí pravá 3 řeš, pravá 3 řeš, levou 2 full a 200, levou 2 full 200, pravá 2, bude pravá 2, do levé 2 a do pravé 2 full a do levé 2, 2, 3 a probrzdi pravou 2 a 100 brzda, brzda pravá 9, 8. 100 brzda, brzda pravá 9, 8.
ještě tady. Tak. A řeš. Levá 4 dlouhá. A 30 popravu pravá 2. 30 popravu pravá 2. Do levé 4, 6. Do levé 4, 6. A rozbalí 100. A levá 3. A brzda, brzda. Pravá 9, 9. A rozbalí 100 vlásenkou. A brzda, brzda, levá 8, 9. Levá 8, 9. Pozor tady na ten bordel. 50. Levá 3. A pravá 2, velký kat. Pravá 2, velký kat. Brzda, pravá 5, kat, šoto. Pravá 5, kat, šoto. A full do rozbalí 200. A bude levá 4. A 30. Brzda, brzda. Levá 6. Brzda, brzda, levá 6. A řeš pravá 4 a brzda levá 9, 10. Levá 9, 10. A pravá 2. Pravá 2 dlouhá. A rozbalí 100. Rozbalí 100. A pravá 3. Pravá 3. A bude horizont. Brzda, brzda, pravá 8, 9. Tady až. Pravá 8, 9. A rozbalí. Rozbalí levá 2 dlouhá. Šoto. A váže levá 6, 8, most. 6, 8, most. Bordel, bordel. 500 vlásenkou. A do levé 6 rozbalí 100. Na konci bude levá 6 rozbalí a tady je pozor na ten bordel, jo? A 100 do cíle. 100 do cíle. Dobré. Zajel si stejně. A jdeme rovnou do tankovačky, jo? Hej. Dobrá robota, teraz to bylo dobré. Dvě tam vyjazdanosti trochu mi trvalo.